To je to, je? Že to má zapnutou baterku, aby nemusel tlačit. A hlavně teď pojedu opatrně. Cestovní endura většinou jezdí v tom terénu, jako jsou kolňačky. Toupnout, ruce v bok, protáhnout nohy, lehce povolit a jste tam. Ještě jednou, sedím hodně vepředu. Ta noha nesmí trčet do strany, musí být připravená takhle nakročit. Uvidíme, jak to vymyslíme. Ty vole, tam je hluboko, co to si děláš prdel? Hele, kluci, já tam budu stát a když udělám tohle, tak máte jít do pérování, jo? Ben, teď jsme u pana Lisího v motoškole a tadyhle bratr vám řekne pár slov. No, budeš na YouTube, vole, bacha. Ne, žádný. Tak začín tím, jak jsme se těšili. Těšili jsme se. No. Bratr ode mě dostal kurz. Který si zaplatil sám. Uhradím samozřejmě. Peníze no. Jsou. A tak teď jsme měli školeníčko nějaký, o motorce, o oblečení. Vem to záběr, dáme to. To já vemu všechno, nejdřív musíš mít proslov. Pojedeme na naši. Má na televizi. No, má proslov. Jo, děkujeme. To byl Míra, myslím. No jo, jo, no tak. Takže takový, ale tak. Jdeme si projet, se naučit. Do Homoláku, nebo jak se to jmenuje. Do Homoláku, do toho. Jsi nějaký tichý tentokrát. Jsem tichý. Tak já vemu motorky takhle. No, je to tady. A mám kluky tady. Kluky, zatím se všichni smějou, je to dobrý. Zatím je to. Ještě se neválej. KTMka, Suzuki a jinak hondičky, no. Tak jsme na trati na jedný. To je to, je? Že to má zapnutou baterku, aby nemusel tlačit. To asi vydrží. Já ani totiž seru. Ještě teď nechám, ale až pojedem, tak to... Šáhněte si na to. Nedávám. A hlavně teď pojedu opatrně, nebudu s tím dělat. Cestovní endura většinou jezdí v tom terénu, jako jsou kolňačky, a ten terén, co budeme jezdit dneska, třeba do 50 km hodině. A vy tý motorce potřebujete nechat volnost. Jakmile jí sevřete nohama, tak ta motorka končí, přestane fungovat a začnete to rvát rukama a odcházíte. Pro člověka je přirozený stoupnout si, úplně vyšponovat nohy, teď je lehce povolit, díky tomu se dostanete do lehčího pokrčení kolen, nesmí tam proběhnout ale tohleto, ale nikdy se nesmí stát, že uděláte tohle, nebo tohle, jo, anebo vyloženě budete tímhletím způsobem na motorce. Ne, stoupnout, ruce v bok, protáhnout nohy, lehce povolit a jste tam. Ještě jednou, sedím hodně vepředu. Jo, vidíte, kluci, ta noha, jak je tam připravená, tímhle způsobem. Tohle to je přirozený pro člověka, tenhle pohyb, jo? Jako když odpichujete na koloběžce, nesmí se stát, že tu nohu dáte takhle, protože to byste si ji prošlápli. Ta noha nesmí trčet do strany, musí být připravená takhle nakročit. Jediná výjimka je, chytím kolenama motorku a snažím se ji na místě otočit do strany. Kluci, proč jde Míra na druhou stranu, než zatáčí tělem? To je záležitost místní rychlosti. Ta motorka padá dovnitř, padá tam 250 kg a Míra vlastně tělem je protizávaží. Takže zase je to tenhle ten kontrast způsob, který neexistuje, že byste aplikovali na silnici. Tak, naše osmička. Tak co? Je to hustý. No. To horko. Ještě, že není tak hrozný jako... Není to vidět, občas nesvítí, ale peklo jenom. Tak. Bratr se připravuje, jde na osmičku. Doufám, že neudělá ostudu. Tělo na druhou. Obráceně.
teď pojď na druhou. Tak, ano, a otoč se hlavu a už koukej tam. Vykloň se na tu druhou, no, na levou ruku, na levou. Tady, tady je, na tu na hvět. A teď už otoč hlavu tam, horně. Tady. A už to přes spojku víc. Já jsme medvědů s cibulkou. Připomnělo mi to 6 nedvědů s cibulkou. Dozadu, ale zůstáváte v té neutrální pozici, abyste byli schopni to přední kolo řídit. A když je potřeba třeba přibrzdit, tak jdete na zadní brzdu a lehce přenesete váhu dozadu a zase vrátíte. Jo? Čím rychleji jedu, tím dál koukám. Čím pomalej jedu, tím blíž koukám, ale nikdy nekoukám pod přední kolo. Další důležitá věc, nikdy nekoukám na předmět, který budí ve mně respekt. Vidím tam kořen, vidím tam kládu, vidím tam kamen, vidím tam větou kolej. Do toho nesmím zůstat zafixovaný pohledem. Vím o tom, ale posunu zrak za to a projedu to ani nevím. Když pojedu a budu na to koukat a fixovat ten zrak, tak je jasný, že do toho vjedu a něco to se mnou udělá to, co nechci. Jo? Takže dáme si to teď ještě jednou nahoru dolů, protože už víte, co vás čeká. Uvidíme, jak to vymyslíme. Takže teď pojedeme zpátky, pojedeme kolem lomu. To znamená tamhle popolňačka, kdybychom potřebovali lidi, jak to si můžeme, je sobota, tak nějakým způsobem být ohleduplný, když pojedou ze psem, tak co nejpomalejc kolem nich. Když s koněm, tak já většinou zastavím, vypnu motor, aby mohli v klidu projít. A
pokračujeme dál. Jo, takže pojedeme, snažte se kluci teď přemýšlet o tom v té koleji, jak fungujete tělem, kam se díváte. Jedinou věc, kterou na polňačkách nechci, aby jsme dělali, je to nejčastější věc pádů na adventure motorkách, je ta, že když jedete kolej a uvidíte tam kaluš, tak se rozhodnete jí obět, že pojedete do třeba levý koleje. V tu chvíli, když přejíždíte ten ostrůvek, tak přední kolo najede na takovou tu hráz, na ten břeh a podjede a spadnete. Obídek. Všichni jsou spokojení, že seděj, plný pupky. A za chvilku na homolák. Ty vole, tam je hluboko. Co to si děláš, prdel? Kolik už se jich tady utopilo? Ale skoro nikdo. Jednou jsem tu tahal boxera. No, tak to už je maso. Byli oba. Ale dobore. No jo. Teď. Je to tam fotit! Nemáš telefon! Já to tušil trošku. Ježi má takovou motorku, že si zvedneš. A co jsi říkal, najíš je tam rovně, ne? No, zvedni, pojď. A to tobě jít nebo jít zvládneš na to. Jde to nedal. To je dobrý, že Honda furt svítí. Ty
Tak věď. No, musíš vyndat klíček, nebo aspoň vypnout, zapnout. Protože náklonový čidlo ti nenechá. No. Nenechá nic. Baterka. Kecáš. Tak pojď. Tak. Ještě není voda ve vnitř. To bude, no. Počkej. Takže akcelerační fáze, víc plynu tady dole, začnu stoupat, udržu, pak přichází nahoře ten vrcholek, teď fáze. Pojď rychlej, rychlej, rychlej! Jo, pak tam přichází ta třetí fáze nahoře, kde je ten vrchol, a to je fáze, kdy byste měli klapnout. Jo, tam se převalíte, jo, a tam byl rychlej. Tam vy se vlastně jenom překulíte a tou setrvačností se dostanete. Jo, teď to bylo dobře. Kdybyste tam podrželi víc plynu, tak vás to kopne a letíte. Letíte nahoru, anebo letíte přes řídítka. Si na mele. Musí být trpělivý a trial. Tady je kláda, vole. Teď, brzy. No, nezabil se to ještě. No. Je tak to plynem, víš, tak rádil to plynem. Teď! Jo, to bylo docela dobrý, jenom málo plynu na konci. Teď! Trošku víc plynu. Teď! Výborně! Jedničku! Bacha, máš to nízký, jo? Pomalu, pomalu! Ty vole, tam je. Ty jsi to nakoušil na tu nejvící. Pomalej, pomalej!
teď! Jo? Měl jsi přes ten kamen, aby jsi to vyzkoušel, ten tě tak pomůže přizvednout. Tamhle to je masakr. Ne, no, dobrý. Teď! Výborně! Co to stalo? Já jsem si myslel, že jsi šel na Dora. Tam jim pérování, těch chlapů pérování. Teď! Dobře! Nakládáme. Už asi půl hodiny, jak nám to dneska nejde. No. Vyšťavený. Mrtvý chvilku jsme museli položit. Tady máme takový bivak. A už jsou holky naložený, už to vypadá. Takže pofrčíme. Nájezdová rampa tady, že? Po domácku. Ale jo, bylo to super dneska. Něco jsme se naučili. Sice to furt děláme blbě, ale musím to vypilovat. Já jsem se i koupal. Pilovat, jo, brácha se koupal, takže... S motorkou. Bratr se koupal, vykoupal hlavně motorku a trochu i sebe, teda. To bylo výborný. Já jsem...